Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z This War of Mine. My začínáme nový den, podíváme se, co nám přinesl Pavle. Pavle přinesl docela dost zajímavých věcí, zvlášť teda jídlo, konzervy, maso, alkohol. Wow, prostě úplně super, super záležitost. Káťa je stále v háji, prostě je v depce, to je špatný. Prostě jí přepadl smutek a Bruno se jí snažil uklidnit. To je, jestli je v depresi, ne, furt jenom řekněme, smutná. My máme ale málo materiálu a takovýhle věcí, no, potřebujeme teda jídlo. Pavle, hele, ty jsi teda lehce nemocnej, hladovej, smutnej, unavenej, tak si běž lehnout. Káťo, nehorší se to, teď já myslím, že se to lepší, ne? Nelepší se to? Ale tady to on z toho, hele, Káťo, ne, počkej, Bruno, ty si běž vařit, jo, prosím tě. Ajajaj, karamba, my potřebujeme dvě paliva. Mhm, tak jo, tak ještě další dřevo teda. Káťo, ty se běž podívat na to, už si nepamatuju, co všechno je potřeba tady. Počkej, takže jo, ono to produkuje vlastně jenom to hnojivo a produkuje to jenom... Jo, to jsme se koukali vlastně minule, co všechno potřebujeme. Krista Boha jeho, co je tohle z toho? To je to světlo. Jasně. A 30, 15, jo, tak to bude trvat ještě dlouho. To ne, to je špatný. Pojďme se podívat na vodu. Chtěl by to vodu. Hele, počkej, Bruno, ty jsi to ještě neuvařil. Nemáme filtr, co? To je krásný. Tak Bruno, běž to vařit. Ty se běž podívat sem. Filtr se vlastně dělá tady asi, ne? Jo. Tady budeme potřebovat taky, tam budeme potřebovat palivo. Co tady, šperhák máme, nůž máme. Nemáme komponenty, krása. Super, udělej tohle. To je... Kolik potřebujeme vody? 3 vody, že jo? Tak to nám vyjde, ale oni si vezmou konzervu, když tak. Tak to udělej. Káťa, se půjde podívat sem, co potřebujeme na ten filtr. Tady už opravdu nic nikde není, že jo? Opravdu ani... Ani čuk jsme tady nenechali. To nemůžeme. Hele, filtr můžeme. 3. Wow, to nám sežere skoro všechno, ale potřebujeme vodu zase. No tak budíš. Budíš. Dobře. Tak, Bruno. Kdo jedl, nejedl? Káťa je smutná, tak bude mít teplý jídlo. Pavle, ten je potřebnej, protože chodí rabovat a je smutný, tak potřebuje taky teplý jídlo a Bruno ten sedí doma na prdeli a vaří, takže bude stačit konzerva. Že jo, Bruno. Běž tam nasadí ten filtr, ty se pojď, Pavle, najíst a já myslím, že teďka už asi tak moc nemáme co dělat. Hele, Pavle, šup, nemáme na tebe celý den. Protože opravdu tady nic. Můžeme se kouknout teda na to, můžeme se kouknout, nebo kouknout, poslechnout si zprávy, co se děje novýho. To by mohli jít udělat, Bruno. Protože Bruno se najedl, je trošku unavený. Hele, ty si běž najíst, Káťo, ty si běž lehnout, Bruno si poslechne zprávy, máme pořád tak nějak teplo, což je jedině dobře, protože kdyby jsme měli zimu, tak si přiložit moc nemůžeme, vzhledem tomu, že máme dřevo, nemáme vůbec nic, potřebujeme někam. Kde se dají se na nějaký materiály, komponenty a tak dále. Když se někdy vydá to kapávkový pokrenuje. Jasně. Káva. Káva je nedostatkový zboží, takže pokud někde narazíme na kávu, okamžitě brát. A pak přijde Franco a prodáme mu ji za těžký prachy. Hudba. Co je tady? It's cool on side, because I'm possibly running for No, začíná se ochlazovat, takže opravdu by to chtělo zajít nějaký dřevo už. Tady už nic není. Jasně.
Tady nějaká, ne, tady. If you live, be advised to remain at home and lock your doors and armaments. Aha, sakra. Ozbrojené tlupy. Jsou v ulicích, no tak to je špatný. Tady je něco? Hudba. Necháme to na hudbě, ať si poslechnou trochu hudby. Dobře, dobře, pojď, ještě se chci podívat. Ne, ježíš, ty, ne. Kam jdeš, Bruno? Kam jdeš? Mazej dolů. Vlastně palivo se tam. A co když, co se stane, když to upgradenu? Co z toho bude? It heats up the shelter much more efficiently using less fuel. OK, OK, to by šlo. To by šlo, ale je mi to úplně k ničemu. Hele, ty Káťo, si budeš lehnout a já myslím, že máme hotovo pro dnešek, takže nic nepotřebujeme, že jo? To jídlo. Ty, jestli nás někdo vybere, ty bláho, tak to budu... No nemáme jak si udělat, že jo, nemáme jak si udělat tu ochranu tam. Scavenge. Sleepbed, guard, jasně. Půjdeme zase na to staveniště. Hodně léků, obrovský množství, no nepůjdeme, protože tam... Runvilla. Aha, tak to ne, tam jsou zase nějaký some ingredients. Second install in this area, marketplace will pick up our ruin with stuff we need, provided we have something to trade. No, nechceme s ničím obchodovat. Co ten squat? Ale tady jsou materiály, tady je hodně materiálů, že jo, v tom squatu. They should be, we can find. Jasně, tak jo, tak pojďme do squatu se podívat. Já si vezmu teda šperhák, nebo páčidlo si vezmu. Vezmeme si šperhák, protože kdyby náhodou jsem ho vypotřeboval, tak mi aspoň uvolní místo, i když zase s páčidlem bych mohl otevřít víc věcí, no. Tak uvidíme, jak to bude. Jo, tady něco je, to vezmem. Někdo tady? Tady nikdo není. Pojďme dolů se podívat. Tam by taky něco mohlo být. Ale tady toho vypadá, že to je docela dost. Stůl nějaký. To je vždycky zdroj zajímavých věcí. Stoly a takhle. Wow, bingo! To je přesně to, co potřebujeme. Tak, co nepotřebujeme? No. Asi tohle zatím nepotřebujeme. My fakt potřebujeme tohle. Ale tohle ještě zatím vyhodíme a půjdeme se podívat tady vedle. Wow, tohle potřebujeme. A tohle potřebujeme. Tak jo. Půjdeme se podívat dál, protože sami jsme se mohli ještě vrátit, vzhledem k tomu, že tady toho je fakt hodně. Fakt hodně tady toho je. A já se sem asi vrátím ještě příště. No jasně. Jasně. Tak jo. Tady vypadá, hele, tady nějaká chuděra tady je. No nic, nevadí. Tady vlastně nikdo není, že jo. Jsme se koukali, otevřem to. Co je nahoře? Není tam nějaká skřínka nebo něco? Nevypadá. Podíváme se ještě tím kukátkem. Klíčovou dírkou. Kdo tam není? Tak dobrý, Pavle, hele. Jdeme. A půjdeme pryč a pak se sem vrátíme. Příští noc. Protože to vypadá jako slušný zdroj materiálu, komponentu a všech těch věcí, což právě potřebujeme, že jo, teďka. Tak, jestli nás někdo přepadl, snad nás nikdo nepřepadl, protože nemáme, že jo, v čím se brání, nemáme zbraně, nemáme hlavně ani ty barikády, postavili jsme jednu teda nějak, ale wow. Šup, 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 nikdo, nic se nestalo. Ne!
Bruno, má hluboké zranění. Ukradli nám konzervu, maso a vodu. Šmejdění. To jsou parchanti. Kde je Bruno? Dáme mu bandáž. Kde je Bruno? Tady seš. No, ten by si chtěl zahulit. Ale půjdeš se vyspát, Káťa bude to. Ona už je v depresi. No, protože nás furt přepadávají, že jo, to je jasný. Pojďme, to musíme nějak udělat, protože to se fakt nedá tohle. Tak, nedá se nic dělat, musíme to postavit, protože... kde to stavíš, ale? Tady asi, co? Protože by mě zajímalo, jako, co ještě, asi tohle, ne? Tohle to bude taky potřeba možná zastavit. Tak Bruno, budeš uvařit? To dřevo jsme vypotřebovali v podstatě hnedka. Nemáme vodu, to je krásný. Nemáme vodu. Tak uděláme jedno teplý jídlo, který dáme Brunovi a ostatní si vezmou konzervy, co? Jasně. Jedno palivo. No, jedno palivo ze dřeva. Bruno si udělá teplý jídlo a půjde si lehnout. I'm afraid. Cože? Že nepřežijeme? Že nepřežijeme další útok. No, to je dost dobře možný, chlape. To je dost dobře možný, protože jsi strašný máslo. Jsi nás měl ubránit. Pojď si vzít konzervy. Ty si už běž pro boha lehnout. Ty jsi jak chodící mrtvola. Ty si pojď taky vzít konzervu. A hele, máme maso, tak ještě běž vzít maso, prosím tě. Ježíš, on má bibičko a ona se o něj bojí, jak kdyby umíral na bůh ví co. No, tak má hlubší ránu, no, tak to se dá dělat, jako, to hold prostě přežije, ne, Bruno? Já myslím, že jo. Dáme to takhle. A my s tím vlastně můžeme pak obchodovat, vzít víc toho masa sebou, že jo, když ho takhle ulovíme. Kam jde? Kam on jde vlastně? Kam on vlastně jde? Ale... No tak asi priorita je teďka ještě udělat to jedno tohle sto, no. Na to potřebujeme 10, že jo, kolik máme? 7, no, tak to je nic moc. Co bychom potřebovali dál? Dál bychom potřebovali filtr teda na vodu. Ten rozhodně. Ten jsou 3 komponenty. Tak ho vyrobíme. A... Jo, ona se šla najíst. Tak to... Tak už vím, co jsem s ní plánoval. A Ježíš, kam... Ne, ukliknu se. Potřebujeme filtr na vodu, udělat filtr. Ten právě dělá. Dobře, potřebujeme ještě něco. Tady upgrade tohle, že bychom potřebovali. Mám tam udělat tu heat lampu. Když udělám heat lampu, tak si můžu udělat tohle, ale zase za nějakou, bohu jakou dobu. Potřebujeme možná nějakou zbraň, abychom se mohli bránit. Takže si uděláme nůž tady. Jo, uděláme si nůž. a ona už je normálně z toho ještě víc v depresi, že jsme si udělali nůž. Komu tím prospějeme? No, sobě tím prospějeme, že budeme mít aspoň nějakou zbraň, budeme mít čím se bránit, dobře, to je škoda, ale prostě, že to neukazuje, co budu moc postavit pak díky tomu. To mě opravdu štve, no hele, tak se běž najíst. Dobře, hele, tak pospěš, ještě musíš dát filtr na vodu. Protože tím, že nemáme furt vodu, tak nemáme
možnost vyrábět alkohol a nemáme ho jak pak prodávat, že jo. Takže dělej vodu. Dobře. Jo, tak ona to říká už u všeho. Jasně, ona už je totálně v depresi. Ona už je v tom emu. Ona z ní se stává pomalu emo, jo. Ne, že by si chtěla barvit vlasy na černo a chodit prostě se svěšenou hlavou s dlouhýma černýma vlasama, s nechtama a bůh ví čím ještě, ale prostě už je tak v depresi, že když chci udělat vodu, tak říká, k čemu nám to bude, no, k čemu nám to bude, abys neumřela žízní, ty kozo jedna hloupá. Dobře, konec dne, uvidíme, kdo kam půjde. Půjde zase Pavle, to je jasný. Ty jsi lehce zraněná, ten je hodně zraněný, smutný a unavený, ty jsi v depresi, to je dvojka. Ty budeš bránit, jo. No tak jí zase nechat jí na obranu, to nevím, jestli je fakt dobrý nápad, protože ona se bojí použít nůž určitě, jo. No ale Bruno nemůže ten, ach jo. Ale pojďme zpátky do toho skvotu. Ne, jasně, tam nikdo není, takže dobře, to si vezmeme. Páčidlo, nevím, jestli si budu brát, asi ne tentokrát. A jdeme na to. Pak bychom mohli teda zajít možná na to tržiště, si říkám, nebo nikam, kde bychom mohli něco směnit, protože vzhledem k tomu, že budeme mít dost toho jídla možná, jestli nás zase nevyberou, ale mám takový pocit, že oni nás vybírají tak každý dva, tři dny, spíš tři než dva. Tak, ale běž nahoru, tady byla ta ženská vlastně, že jo. Tak pojďme úplně nahoru se podívat. Ne. Ale tam nebyl tam někdo? Já to bych slyšel, že tam někdo byl, ne? Jasně, proč ne? Dřevo potřebujeme, ne, nebyl tam nikdo. A tady jsou mříže, pilku potřebujeme, to je další věc. Co to je, to je mrtvola? To je mrtvola, to je dobrý, to je krásný. Pilku potřebujeme sem a pak ještě do toho, ale cukr. Pak ještě na jedno místo, který už teďka nevím. To byl ta škola, myslím, že nebo něco takovýho. To byla škola. Tam jsme nějaký potřebovali pilku. Dobře, tady nikdo není. Hele, tady bychom se mohli podívat, co tam je. Jo, to je dopis Máše. No, tak pojďme dolů tady. Tady by měly být dveře, nebo ne? Tady nejsou dveře. Tady je nějaký haraburdí, tady je nějaká chudák, to je Máša, ne asi, nebo co to je. Dobrý den, pane, nazdar. Jestli na mě vytáhne kudlu, tak... Wow, dobře. Tak, všechno bereme. Tak, a dřevo taky všechno bereme. Dobře. Čau, I'm very hungry, could you help me? Hladová. Grisha. To je žena? No, ne. Nevím. Jasně, hele, jako já ti pomůžu. Já věděl, že si mám vzít ten šperhák. No jasně, hele, klidně já ti dám nějaký jídlo, to syrový třeba, ale počkej, nám chybí ještě jeden komponent a ty byly dole, že jo. A ty elektronky tady můžeme nechat a vzít si je až příště. Ne, tady vlastně ne. Musíme nahoru. Ona za mnou bude chodit. To vypadá jak ženská, ale možná je to chlap, no, tak nevím. Ale vezmeme veškerý cukr, to je super, že tady je tolik. A jinak všechno máme plný, dobře. A ty elektronky tady necháme a vezmeme si co? Vezmeme si dřevo, protože to budeme používat. Tak, dobrý, máme zase plno. A jako docela je možný, že sem půjdu i příště, protože já nevím, no. Tady toho je fakt hodně a mohli bychom changenout něco tý Griše nebo tomu Grišovi, tyjo. Kdo ví, čert ví, jestli to je on nebo ona. No každopádně pro tentokrát to bude asi všechno. S počátkem 15. dne se s vámi rozloučím a jestli nás vybrali nebo ne, tak to se asi dozvíme někdy příště.
Nebo možná se to dozvíme už teď, ale... ne! No, na konzervu, to chci. To mě štve, voda! A zase ho zranili. A Káťa místo, aby se bránila, tak prostě... No, toho je... A taba... ne, no dobře, tak jo. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak, čau.